Vážení předsedové, vážené dámy a pánové, já děkuji za tu možnost tady prezentovat novinku nejenom z katetrizační laboratoře, ale novinku, která se týká všech našich pacientů, společných pacientů. A jedná se o distální radiální přístup. Každá intervenční procedura v arteriálním řečišti se skládá z celé řady kroků, které musí být úspěšně ukončeny. Bez nich nelze, bez každého dílku této skládačky nelze ukončit úspěšnou intervenci. A mezi tyto dílky patří i vstup do arteriálního řečiště a potom úspěšná hemostáza. My jsme se za ta léta, za která provádíme intervenční ošetření nejenom věnčitých tepen, posunuli od standardního femorálního přístupu, který byl zatížen určitým procentem komplikací, které někdy byly velice nepříjemné a někdy mohly ohrožovat i život pacienta, k radiálnímu přístupu, který nám dokázal velikou část těchto komplikací snížit. Ten počet snížení těchto komplikací bylo v podstatě desetinásobné a od roku 2015 je radiální přístup v doporučeních ve třídě 1A, to znamená, jedná se o volbu, o první volbu vstupu do arteriálního řečiště u akutních koronárních syndromů a v roce 2018 se jedná o všeobecné doporučení u jakýchkoliv intervencí. Ale ani radiální přístup nemá nulový počet komplikací. Nejčastější komplikací u radiálního přístupu je okluze radiální tepny, kterou můžeme vidět tady na obrázku. A přestože se jedná často o zcela pro pacienta nevýznamné postižení, není nevýznamné pro nás, protože nám znemožňuje intervenovat znovu na té tepně a znemožňuje například vytvoření šantů pro dialýzu a proto se i zejména tady na plzeňském pracovišti snažíme této komplikaci vyhnout. Nejedná se o jedinou komplikaci radiálního přístupu, tak jak o tom budeme mluvit dál. Samozřejmě, že dlouhá léta hledáme přístupy a postupy, které omezují naše komplikace a zlepšují komfort pacientů. A jedním z takových je i distální radiální přístup. Jak vidíte na obrázku, při uzavření radiální tepny v konvenčním místě, to znamená na zápěstí, dochází k uzávěru všech větví, které odstupují z radiální tepny, ale jedná se zejména o větve pro hluboký a povrchový palmární oblouk. Zatímco v místě typickém pro distální punkci, které je na dorzu ruky, se jedná o místo, kde jsou zachovány důležité větve radiální tepny. Pokud se podíváme na obrázek z angiografie, vidíme zde uzávěr distální radiální tepny po katetrizaci, ale vidíme, že část krevního zásobení, která typicky patří k povrchovému palmárnímu oblouku, který zde není vytvořen, tak je zachována. Pokud se podíváme na studie, které porovnávají distální a proximální radiální přístup, jeho největším přínosem pro většinu pracoviště je výrazné snížení počtu okluzí radiální tepny, které se pohybuje v celosvětovém měřítku někde mezi 7 a 8%. To sice neplatí pro naše pracoviště, kde se pohybujeme díky vynikající péči o radiální tepnu po vpichu při hemostáze někde pod 1%, ale jak vidíme, nejedná se o jedinou výhodu distálního radiálního přístupu. Ale obecně platí, že pro většinu katetrizačních laboratoří a pro většinu arteriálních přístupů je distální radiální přístup vynikající cestou, jak omezit okluzi radiální tepny jako nejčastější komplikaci při radiálním přístupu. Je zajímavé, že distální radiální přístup má poměrně dlouhou historii. Pokud se podíváme do historie, tak distální radiální přístup byl používaný již v 80. a 90. letech, sice ne pro intervence, ale intenzivisty
a překvapivě pro vytvoření dializačního šantu. První zmínky o použití distálního radiálního přístupu intervenčními kardiology a radiology jsou téměř 20 let staré a systematickou práci nepřinesl nikdo jiný než Ferdinand Kiminej, který je takovým otcem radiálního přístupu a po vlastně 20 letech radiálního přístupu přichází s novinkou tím distálním radiálním přístupem, který se stává běžným přístupem pro koronární intervence a angiografie. Kde je místo punkce pro distální radiální přístup? Jak jsem říkal, není to na volární straně předloktí, ale na dorzu ruky. A ta místa máme dvě. Jedno je ve fossa tabatie, kterému používáme z anglizmu snuffbox, ten termín, a to je mezi dlouhým a krátkým extenzorem palce. Sami si snadno můžete nahmatat radiální tepnu v té jamce, a nebo distální nebo dorzální přístup, který je za šlachou, distálně od šlachy dlouhého extenzoru palce. Tady to vidíme na obrázku. Na té pravé straně obrázku vidíte distální přístup a na levé straně přístup z toho takzvaného snuffboxu, neboli z fossa tabatie. A pro zajímavost tady vidíme určité výhody distálního radiálního přístupu u pacienta, který má zavedenou kanilu na zápěstí a v podstatě bychom zde nemohli nasadit TR-band v běžné pozici. Zatímco u distálního radiálního přístupu snadno můžeme dosáhnout hemostázy. Mimo jiné šlo teda o pacienta, který byl v predializačním programu a my jsme mu díky té punkci do oblasti distální radiální tepny šetřili jeho tepnu pro vytvoření šantu. Tady vidíme video, jak na sále vypadá punkce distálním radiálním přístupem. Přistupujeme standardně zleva, tak jak je zvykem v plzeňském kardiocentru. Intervenční kardiolog může stát zprava nebo zleva u stolu, takže to pro něj skýtá také určité zvýšení pohodlí. A určitě je zvýšené pohodlí pro pacienty, kteří nemusí mít ruku v nepřirozené pozici, volární stranou nahoru, ale mají ruku přirozeně v anatomické pozici. Používáme běžné instrumentárium a Seldingrovou metodu, tak jak jste to již jistě mnohokrát viděli. Výhodou jsou samozřejmě slender techniky, to znamená využití tenkostěných radiálních šítů, zavaděčů s hydrofilním povrchem, který usnadňuje zavedení. A dál již katetrizace probíhá normálním způsobem. Jaké nabízí distální radiální přístup výhody oproti konvenčnímu přístupu? Tak je to v první řadě snížení počtu periprocedurálních komplikací. Jednak je to redukce počtu radiální okluze v místě konvenční punkce radiální tepny na předloktí, která je spojená s tím, že tam nepunktujeme a nekomprimujeme tepnu. Dále se zdá, že ostatní komplikace jsou výrazně sníženy. Jedná se o potenciální redukci riziku rozvoje odtoku předloktí a compartment syndromu, což je asi nejobávanější komplikace radiální punkce, která ohrožuje končetinu pacienta. Další výhodou je zkrácení doby komprese. Výrazně zvýšené pohodlí pro pacienta.
Máme zde i výhody pro operatéra, jednak se jedná o alternativní přístup, který zvyšuje naše možnosti a počty vstupů do arteriálního řečiště. Výhodnější pozice je pro pravostranné operatéry, kdy je mnohem jednodušší levostranný přístup. Je třeba zmínit, že drtivá většina katetrizačních laboratoří používá pravou končetinu, pravostranný přístup, a plzeňské pracoviště určitou světlou výjimkou v tomto. Poloha operatéra a poloha končetiny umožňuje snížení expozice ionizujícím zářením u levostranného přístupu. Ale nic není zadarmo. Distální radiální tepna má o něco menší průsvit, zhruba o 10-20%, což zase není tolik, a existuje celá řada prací, které nám říkají, že přes distální radiální přístup můžeme pracovat s běžným instrumentáriem, tak jako s proximální tepny při využití těch takzvaných pokročilých slender technik, jako jsou ty zmíněné tenkostěné zavaděče cévní. Punkce je poněkud obtížnější a celá ta metoda má samozřejmě signifikantní learning curve, kterou ale známe dobře už z přechodu z femorálního přístupu na radiální, a pohybuje se někde mezi 50 až 200 případy na operatéra. Jak to vypadá ve FN Plzeň? První distální radiální katetrizace byla provedena v březnu 2019, kdy byl na klinice přítomen doktor Yoshimashi, a systematicky jsme se začali zabývat touto metodikou na začátku roku 2020, kdy vidíte takový příklad u jednoho pacienta z ledna a z února 2020, kdy byly provedeny 3 intervenční výkony a každý byl provedený z jiného vstupu, což samozřejmě šetří tepny pacienta. Na začátku jsme prováděli ultrazvukové vyšetření u všech pacientů, hledali jsme vhodné pacienty, měřili jsme si průměry tepny před katetrizací, což bylo zhruba u prvních 100 pacientů. Dnešní standardní postup je pouze palpace, a pokud se podle operatéra zdá dobře palpovatelná tepna, tak přistupujeme k punkci, aniž bychom si ověřovali diametr distální radiální tepny. Protože nás zajímalo ale samozřejmě, jak vypadá nejenom proximální radiální tepna, o které víme, že by měla být šetřena mnohem lépe než u toho proximálního radiálního přístupu, ale jak vypadá frekvence potenciálních uzávěrů v tom místě distální punkce, tak jsme si vzali kohortu 115 pacientů a sledovali jsme ultrazvukem průchodnost v místě proximální radiální tepny a distální radiální tepny, a v této kohortě 115 pacientů jsme nenašli žádnou okluzi radiální tepny, nejenom teda v tom klasickém místě na zápěstí, ale neměli jsme ani jednu okluzi v tom místě pro distální radiální tepnu, což je zajímavé zjištění. Zcela minimální počet komplikací a jedinou komplikaci, kterou jsme viděli, byl otok ruky, který vedl k prodloužení hospitalizace, nicméně nebylo potřeba žádné speciální léčby a došlo ke spontánní úpravě. Zajímavé informace jsou o kompresních časech. Tohleto je práce doktora Jirouše, velice podrobná, systematická, kde byl průměrný čas komprese radiální tepny z konvenčního vstupu na zápěstí 98 minut a u těch našich pacientů jsme měli téměř o 20 minut nižší čas. A zajímavá informace je, že do hodiny a půl u konvenčního vstupu máme zakomprimováno a dosaženo hemostáze u 57% pacientů, zatímco u distálního radiálního přístupu se jedná o 80% pacientů. V současné době běží několik mezinárodních studií, které porovnávají radiální vstup konvenční s tím distálním.
A my jsme zapojeni do jedné velké multicentrické studie, která se jmenuje Disco Radial, u níž končí náběr a tato studie je zaměřená zejména na radiální okluzi u relativně velkých vstupů šestifrenčového instrumentária. Takže se můžeme těšit v následujícím roce na výsledky této studie, ve které je zapojena i naše klinika a naše intervenční pracoviště. Tak, jak jsme viděli na tom prvním snímku, jak se stal standardem radiální přístup, je otázka, co se stane s distálním radiálním přístupem a zdá se, že nejenom naše zkušenosti ukazují, že by se distální radiální přístup mohl stát přístupem první volby pro většinu pacientů a ty ostatní přístupy by se staly specialitou a specifikem pro určité kohorty a populace pacientů.